poslední době jsem měl jeden hodně závažný problém s dobrodružnými sériemi v anime. Dneska je velkou módou dělat krátké série a jakmile dojde na prozkoumávání světa, stává se mi velmi často, že ze série odcházím s pocitem, no kdyby měli víc času, mohli by to udělat zajímavější. Než se většina sérií dostane k tomu, co by jim mohlo vdechnout skutečnou dávku života a donutilo mě uvěřit, že kolem postav je víc než jen pěkné pozadí, odežené hrdiny od tohoto prozkoumávání příběh nebo nekonečné proslovy o dění ve světě, které nikdy neuvidíme. A právě vzhledem k tomu, kolik sérií v tomto během 13 dílů selže, je až neuvěřitelné, jak to samé Made in Abyss dokáže během jediného udělat úplně na jedničku. Představte si svět, ve kterém je již prozkoumáno úplně všechno a nic nového nebude objeveno, až na jedno místo. Obrovská propast uprostřed oceánu, jejíž dno nikdo nikdy nespatřil a v níž jste neustále vystaveni spárům všech urputných nestvůr a dalších stvoření, které tam žijí. A aby toho nebylo málo, čím dále do klepesti klesnete, tím více vás postihne takzvaná kletba propasti, která při stoupání může způsobit cokoliv od lehké nevolnosti na úrovních blízko povrchu, až po ty hlubší, kde příliš rychlý vzestup i o pár metrů může způsobit smrt nebo ztrátu lidskosti. Avšak lidé mají úžasný důvod, proč putují do nitra této noční můry. Dobrodružství. Lidstvo nečeká žádná zkáza, kterou by mohly odvrátit jen poklady z hlubin této propasti. Hnacím proudem je čirá lidská zvědavost. Touha objevit něco, s čím se nikdo nikdy před vámi nesetkal a dostat se hlouběji než kterýkoliv dobrodruh před vámi. Made in Abyss se perfektně daří vyvolat chuť poznat tento svět pomocí nádherně detailních pozadí a kouzelného soundtracku, pomocí kterého se snadno můžeme vcítit do pocitů lidí žijících v okolí takového místa a do společnosti tohoto světa. Made in Abyss přitom neodpovídá ani na osobní rovinu a v každé z hlavních postav věnuje svou vlastní motivaci a proč se vydávají do hlubin propasti. Hlavní hrdinka Riko například vždy vzhlížela ke své mámě, průzkumnici nejvyššího řádu, která se již vydala do hloubky, z níž není návratu. Jednoho dne však ve svých 12 letech mladá Riko se dočká dopisu od své mámy, ve kterém najde nejen mnoho užitečných informací o těch nejhlubších úrovních propasti, ale i zprávu o jediné větě, po jejímž přečtení již nemůže na cestu do hlubin propasti čekat a vydá se tam ihned. Psalo se tam: Už od začátku Made in Abyss postupuje velmi pomalu a dává nám čas poznat své charaktery. Navzdory nádechu dobrodružství si však nese velmi lehký temný podtón, který vás nutí ptát se na otázky týkající se morálky společnosti vyobrazené v seriálu. Ale všechno temné je dostatečně upozaděno natolik, že jsem v polovině už tento podtón téměř necítil. Hlavně je to díky roztomilého vizuálu a faktu, že z podobně dobrodružných sérií vyloženě člověk nečeká, že naplní ty nejhrozivější části své premisy. Je to jako když vás ve škole učí první pomoc. Taky nikdo vyloženě nepočítá s tím, že v životě se setkáte s případem, kdy budete muset řešit zástavu srdce nebo otevřenou zlomeninu. U fantasy sérií velmi často uslyšíte o nových hrozbách, které mají hrdiny ohrozit na životě nebo zdraví, ale téměř vždy se jim podaří nějakým způsobem uniknout dlouhodobému dopadu. Na jednu stranu je to v pořádku, protože díky tomu může pokračovat příběh a hrdinové jdou dále, ale když se taková situace opakuje až příliš moc, příběh ztrácí na jakémkoliv napětí. Vždyť do té doby byli hrdinové vždycky v pořádku, co by se jim asi tak mohlo stát dál. Když ovšem Made in Abyss mluví o otevřených zlomeninách, pak počítejte s tím, že je skutečně myslí vážně. Svůj R-kový rating si série zaslouží ne proto, že by se snažila za každou cenu šokovat nebo působit drsně, ale aby ukázala podstatu svého světa a nebojí se kvůli tomu zranit nebo natrvalo poznamenat své hrdiny. Jak postupujeme dále do hlubin propasti, setkáváme se nejen se stále drsnějšími podmínkami, ale i s lidmi o tolik zoufalejšími dostat se na dno. Ukazuje, jak daleko jsou lidé ochotní zajít při touze za objevováním a jaká monstra se z nich mohou v průběhu stát. Předem varuji, že jestli máte slabší žaludky,
vyhněte se Made in Abyss. Pro mě ale bylo Made in Abyss neskutečně osvěžujícím zážitkem a velkým překvapením letní sezóny, s nádechem originální fantasy, který mi v anime chyběl už dlouho. Obzvlášť posledních několik dílů skrývá tolik nečekaných zvratů, že mi bohatě vynahradili nudnější prostředek, kdy jsem si myslel, že jde opět o sérii vyhrožující smrtí hrdinů bez jakéhokoliv skutečného nebezpečí. Made in Abyss se ale nakonec předvedlo mnohem více než kterékoliv jiné fantasy anime předchozích let a bylo vynikající ve všech ohledech, ať už se týká animace, přes povedené postavy, chytlavý svět, až po ten nádherný soundtrack. A musel by se v podzimní sezóně stát skutečně velký zázrak, abych v konečném shrnutí roku neumístil Made in Abyss na první příčku.